Tak právě přijíždíme do Sapy. Honzík se těší na co? Na bubble tea. A závitky, viď? Jo. Začalo nám trochu pršet, trošku víc prší a přijíždíme tady tou bránou číslo kolik 2. I když prší, tak je tady docela živo. Tak jak jsem natáčela video ze Sapy, tak jsem říkala, když dostanu 100 lajků, tak natočím obrovský video, ale zatím tam není 100 lajků. Tak přidávejte lajky, přidávejte, ať je tam 100 lajků a já potom natočím to video celodenní a možná i s průvodcem ze Sapy, že bychom vám ukázali třeba nějaký skvělý místa. Tak dávejte lajky pod to video a já ho dám ještě dolů do komentáře odkaz. Si dali tady aloe vera premium z liči. To jsme ještě neochutnávali. Už přinesli jarní závitky čerstvé. Kreveto. Tak kdo si první dá? Já. A bez papriky. Tak tu Honzíku sněz taky. A to si musíš tam namočit. Ne? Přinesli ještě tady smažený závitky. Je to dobrý, Maru? Dobrota. To je asi taky jeden dám. Jaký to bylo? Dobrý. A hodně. Dobrý. Teď jsme tady u těch kuliček, tak co si vyberete? Jakou příchuť? Co, mango a Maruška? Nevíš, tak si taky mango, to je nejlepší. Je na doma mango a jahoda a ještě takovou tu kuličku se sezamem. Tak si dáme doma. Teď čekáme na bubble tea. Ano, tady. Ano, takový výborný pitíčka tady mají. Už se těšíte, co? Jo. Tak a tady máme ty kuličky, ty si pak doma ohřejeme. To bude zákusek. Pojďte na Honci. Maruška. Tady máš pak lžíci, já ji zatím nechám tady. A já mám maču s kokosovým mlékem. Tak co, jak vám to chutná? Ten matcha, kokosový mlíko a kokosový kulička, je to fakt úplná bomba. To musím doma si zkusit udělat. Co, Maru, jak to bude chutná? Maruška má meloun, mango kuličky a Honzík má tropický čaj s ovocem, čerstvý ovoce a žele. Výborný to je. To je dobrota. Tak Honzík se i zpívá. Tak to, Honzíku, spokojenej? Jo. Tak my už pomalu jedeme ze Sapy. Dneska to byla jenom taková rychlovka. Honzík teď ještě dojídá, viď, to ovoce. Jo. Tam přímo čerstvé ovoce jakoby dávají tady do těch nápojů, takže opravdu doporučuje to dobrota. A my jsme se ještě rozhodli, že se jdem podívat Marušce na aktovku do první třídy. Jsme teďka tady na střeše OC6 a možná, že uvidíme i nějaký letadlo tady. Tak se jdem podívat na ty letadla. Tady to je ten hangár, jak jsme tam jednou byli, Honzíku, na té exkurzi. Tak odkud máme čekat to letadlo? Minule jsme byli z té druhé strany. Už letí.
Já by se mamu chtěla doma. Podívej. Action. Action. No to je krásně vidět. Ryanair. To vypadá, jak když jsme v letadle, viď? Jo, koukám. Podívej se, není to Praha? Co? Jo. Ano. A jdeme. Honzík je krásně ze sapy ostříhanej, ale chce ještě melír udělat ode mě, tak jdem pro barvu, viď? Jsi vybral nový boty, ukaž jaký. No, do Alp. Už hřeju nebo rozpékám ty kouličky v troubě horkovzdušná 180 stupňů na 5 minut. Takhle vám ukážu. A oni se takhle jakoby rozpečou a pak jsou strašně dobrý. Takhle už to vypadá na talíři a takhle to vypadá vevnitř. Je tam krásně mango a je to úplně mega křupavý. To je výborné. Tak jsme zjistili, že děti si z tábora přinesly vši. Tak jsme museli hned ráno koupit šampon a teďka se zbavujeme. Celá neděle bude zasvěcená tomu, aby jsme se dostali ze vší. A já jsem si taky už našla 2 hnidy, takže to bude hodně veselý s mýma vlasama. Koho to vozíš? Jonáška. Jonášek nám zalez pod trampolínu a takhle krásně si teď baští travičku čerstvou. On hoví se. Tak, my se teď chystáme do vody. Tady máme potápku. Se dneska moc nevyspinkala, bylo v noci asi 30 stupňů, tak je chuděnka taková protivňoučka. Buď. Dneska to není její den. Ta noc byla šílená, tropická noc. Ještě v 10 večer jsme se koupali včera. Tak Honzík má už nabarvený vlasy. Nám ukáže, co právě tvoří. Popiš nám to. Dělám stromeček. Strom života, takovej speciální. Honzík se to naučil na příměstském táboře pracovat s drátkem. A tady dává levanduly, na to korálky a tady máme takovou krásnou velkou šišku. Ale co tady má Maruška? Oh, no takovou ručičku. Oh. A jdem nalepit ještě ty druhý. Ty soudce. Tak, wow. To je nádhera. To je nádhera. Chtěl ukázat, že má úplně nový prut na ryby do Chorvatska. Ukaž tu značku. Ten bude chytat sám, co? Už se těšíš? Jo, a Fanda má ještě 2 pruty. Wow. Já možná vím, v jakým to bude. Buď v tom, nebo v tom, nebo v tom. A nebo tam v těch 2. Tak to jsem zvědavá, kde se to otevře. My si jdem vyzvednout. Co, Maru? Aktavku. Do 1. třídy. A to je to? Ne, jo, no, 8. Jako sněhulák? Jo, sněhulák, 8, tak. A tady. Ježiš. Je to veliká bedna. To dobrý. No Maruška je úplně šťastná s aktovkou, viď? už rozebírá tu krabici. Naskládáš si tam dneska, Maruško, všechno? Jo. To Maru, tak ukaž.
Je to ona, co jsi spřála. Wow. To je s tím motýlkem, co? Počkej, co tam je. Tady nic. Ten má plno kapes, ten baťoch. Ty a ta lahvička. No tak to je boží. Tady je. Tam bude na svačinku. Ano. Tady třeba na klíče, kapesníčky, na lahev. Tady je na lahev. Tady je. Jo, tady to. Rozvrh. Tam je rozvrh hodin. No, to je super. To se hodí. To je. Jo, to je na klíče. No, v té hlavní kapse ukáž. Oh, To je. A co to je? no to je vycpaný. A teď pojď. To je ten pytlík na tělocvik. No, ukaž s tím motýlkem, je taky. A poslední věc. Takový krásný penál. A my tady už máme připravené věci jakoby do penálu. To jsme nakoupili podle toho povinného seznamu. No, krása. Ukaž. A další rozvrh. No super, ty budeš mít, no nádhera. Tak hele, jdem na toto naplnit? Ukaž se nám. Dobrý. Wow, tak a můžeme už do první třídy. Už jdeš, už utíkáš. Penál už máme naplněný a aktovka taky s lahvičkou. Připravená tabulka. Všechno je super.